Ty jo, super. Tady máš, koukám, mrkve a tu. Tohle je nejlepší zátiší, hele. Žíce, bota jedna. A tamhle ty mrkve. Počkej, ty jsi oblečený. Počkej, a ty jsi šel s jednou botou teď. Když jsi si teď vzal tu druhou. Takhle. Co to maluju teda jako? Takhle maluješ. No. To je pěkný. A jak třeba ještě pak na takových věcech děláš dlouho, tady z té fáze? Teď jsem tak jako vědíš, tak ti no. Tohle je úplně unikát se dostat jako do toho, víš, do ateliéru a vidět si takhle při práci. No vlastně tohle je pevný vrstva, jo, která je taková jenom, abych věděl, co tam bude. Jo, ono vidíš, jak to plátno to ještě úplně nebere, jo. No, třeba tady už jsou to na 2, tak tam už je to trošku úzčí, jo. A tady už jsou třeba 3, no, ale je to potřeba tak na 5, no. No, takže to je fakt jako začátek, víš. Aha. Kdybych to tam nechal, tak Počkej, takže tohle to je tvoje paleta takhle? No, jasně, no. To je hustý. Jo, počkej, a teď tam ty barvy, z čeho je bereš, teď jsou úplně? Tady jsou, tady. Jo, a jo. To máš takhle, a to máš nějak naředěný? Ne, nemám, tady mám přidám si červenou, přidám si žlutou, no. Můžu ti do toho šáhnout? Můžeš, no. Ty jo, tak počkej, tak tohle je ten. Ty jo, já si namaluju normálně. Ty jo, tak to je úplně ten pocit, ty jo. To pak neubývej. Teď normálně budu říkat, no jo, ale tam jsem si tam zásah. To je bomba. No, tady máš udělané teď. Ukaž, co máš tady. Ježíš, tohle je krásný. No, to musíš si kouzit, to jsem to počkal, že to uschne. A ten budeš ještě dělat? Ten už to bude takový jako kouříček z toho bude, no, víš? Jo. Takový jako ty světlíka dělám, no. Aha, tady vidíš takhle, aby si viděl, jak funguje předloha, jo. No. To jsem si vyfotil tohle. A takhle mlha, jo. A to jsi vyfotil tam u vás? No. A z toho to vlastně, je vlastně taková jako hodně volná předloha. Vidíš, že z toho v podstatě bylo strašně málo, jo. To jo, no. Jo. Tady. To se mi nepovedlo. To jsem tam zkoušel a ono najednou, jak tam těch hlav je strašně moc najednou, tak to prostě nefunguje. Kdy ty přijdeš na to, že si to nepovedlo? Prostě namaluješ takovýhle obráz a jako... A já jsem vůbec nebyl schopný vlastně spasovat ty horní hlavy s tou jakoby reálnou. Jo, tak jsem z toho zkoušel dělat masku a v podstatě se to zvrhlo potom už takové jako experimentování, ale pak jsem od toho v určitým momentu odešel, protože zkrátka jednoduše jsem dospěl právě, že už... Ty nejseš tím spokojený. No, tak jako nesedí to tam, no, to vidíš taky, že ty zuby tam jsou divně a ta hlava, člověk neví, jestli je to maska nebo reálná hlava a je to takový divný, no, takže z těch důvodů jsem se na to vlastně už jsem to zapíchl. No. A ty to budeš třeba přemalovávat? Ne, to se vyhodí tohle. To se vyhodí, jo. Počkej, takže tohle to normálně to... To je šrot, no, to udělám paletu, no. Jo, a to stáhneš z toho třeba, nebo? Tak to udělej, tak to klidně zní. Takže nespokojenost s obrazem malířová a takhle končí obraz, s kterým jsi nespokojen. No, tam nech nevíc, jo. Jo, ale tady to je teda v přímém přenosu. To je síla, to jsem ještě neviděla. Ty jo. No, jsem velkou z kombinaci, koukám. To jsou velké moje. Tak takhle končí obraz. Čau. It's over now, baby blue. To je hustý. Takže z něj bude paleta. To jako, to nemá cenu, že cokoliv dělat, takhle se tady hodí. A nazdar. A čau. To je hustý. Ty jo. No, tak se s tím namazlíš, to je dobrý. Ne, tak jako víš to, ale když se to nepovede, tak se to prostě vyhodíš. Jasně. To s tím jako jo. Tady nebudu to sušit nějak, no tady ještě to není hotový, tam ještě musím trošičku to nemůžu dělat. Tam už těch vestefe dost, tam v té obloze je asi 15. Počkej, ale ty třeba, dobře, tak ten byl menší, a teďko nebudu brát podle velikosti, ale zase, jako jsi schopen fakt zničit takhle i 2metrové. Jasně.
A to v jaký fázi se to stane, že třeba někdy i úplně jako ke konci? Že jako... Ono to vždycky dospěje do nějaký fáze, že já pochopím, že vlastně nevím, co s tím obrazem mám dělat dál. Takový signifikantní je to, že on to plátno má nějakou hlubost. A v momentě, kdy to plátno začíná být jako tou barvou zalitý, takže začíná ztrácet texturu, což tady třeba není, ještě. Tak prostě já vidím, že už to nemá cenu a jde to pryč, no. A některé ty obrazy třeba potom ještě zmenším, no. Že tady je třeba u toho je tam příliš mnoho té oblohy, či je tam malinkou BR, 10 cm, je tam nový, trošku menší a že takhle ty oblohy tam bude trošku no. Dole je to dobrý, ale tenhle ten kousíček, viď, jenom. Ten nahoře, no. Takže to se sundá. Je tam toho moc. No, to se sundá, jako super. Čas od času se nějaký obraz udělá trošku menší. Jo, jako zmenším to a no, tady je škoda to vyhazovat, že si myslím, že ten zbytek toho obrazu celkem... To je krásný. To je jenom opravdu o to nebe. No. O ten kousek. No a pak tady ještě domalu, tady ještě, až to uschne, tady udělám stěžně, jo. Tady vlastně je kousek. A musím počkat, až to uschne, no. Je tohle už je skoro hotový. Jo a pak tadyhle ještě přijde, tady je málo vrstev barvy, tak to přijde ještě trošičku. Vlastně tam dám prakticky stejnou barvu, akorát jich tam bude jako vlastně větší množství, no. Jo. Tady mám třeba pálení šady. Hezky. Jo, ta hlava trošku bafla, no. Teda. Oni se dělali takový hlavy z papíru, kašírovaný, se zubama, jaký kolozubky, no a z toho to se polilo benzínem. Oni to mělo vlastně udělaný vlastně většinou ze slámy nebo z vaty. A pak to baflo a to teda fakt bylo výbuch to udělalo úplně, jo. To je krása. To je nádherný. No, teď jsem to dělal teda až po zahájení výstavy, bohužel, no. To je nádherný. A ten je kde? To je kde? Tam jsou červánky, ty jsou úplně nádherný. Ale takhle, oni to jsou vlastně, to je taková jakoby montáž, protože ty kameny, to jsou vlastně šuty, které jsou takhle v jednom rybníku, tamhle v severních Čechách, tam jsou naházeny nějaký velký kameny, ale jsou menší. A já jsem ty kameny vlastně ještě zvětšil a zkombinoval jsem, jak jsme si tam jako děti hráli se slunečníkama. Ale ty kameny jsou v já nevím, třeba takovýhle. No, já jsem je vlastně udělal obrovský balvany z nich, což nejsou v trošku fotomontáž. Ale ty to zase děláš takovým, zase těma dětskýma očima, že dítě vždycky vidí všechno větší. No hlavně on to vidí úplně jinak, no, prostorově, jo, že třeba, já mám zkušenost, když si pamatuju, že jsem byl dítě a chodil jsem po zahradě naší, která je dlouhá, já nevím, 60 metrů, 70, jo. Tak jsem měl pocit, že z jednoho konce zahrady na druhou je to 2 kiláky, jo. No. A no, to je 60 metrů nebo 70. No. Jestli pamatuju, jsme tam jako děti dělali jako značky turistický. A byla tam třeba značka jako skála 2 kilometry a ono je to prostě 20 metrů, jo. To je pravda, to je úplně jiný vnímání všeho času, vzdáleností, velikosti, je to tak. A nebo třeba rodiče mi přišli strašně velký, mám jako pocit, že můj táta tenkrát, že to byl jako 4metrový chlap, jo, přitom on je malinko menší než já dneska, jo. A tak oni se lidi zmenšují zase, jako stářím se říká. To jo, ale jako rozhodně se tam nezmenšil ze 4 metrů na 1,80 m. Jasně. My jsme měli trochu podobný obraz vlastně na výstavě, akorát tam je to z měsíce. Jo, zase je to taky vzpomínka, jak jsme dějko, tam byla nějakých 14-15, stanovali jsme, že ten stan svítil a člověk měl pocit, že ten stan je prostě atomová elektrárna, která vydává obrovskou záři, jako na to. Pochopitelně ty dětský oči to vidějí jinak, jo. No jo, ale ty si to tak pamatuješ a umíš to tak zachytit a namalovat. Ty to fakt maluješ dětskýma očima. To je krásné. Jako taky některý lidi ze mě dělají srandu, že jsem furt dítě. Jako. No ale to je dobře. Proč kluci lezou na střechu, Jardo? Aby něco viděli. A aby těm ostatním ukázali, že se nebojí, že jo? Přesně. A co tam dělají na té střeše? Nic, jenom tam sedějí. Jenom tam vylezou a bojí se, aby nespadli, že jo? Těší se, až se vrátí zpátky. Ale kolikrát jsi vylez na strom? Jako dítě? No. No hodněkrát. Vím, že když mi bylo asi 6, tak jsem si zlomil ruku, když jsem slíknul ze stromu. A to bylo ještě jako hrozně vtipný, protože já jsem na ty stromy lezl docela dost, rodiče to nevěděli. Aha. A jednou jsme byli někde na nějakém výletě a maminka mi jako, ať si vylezu na nějakou větev,
že teda jako, abych jako nebyl ten kluk, co nevleze na ten strom a tady to je pode mnou křupla za přítomnosti rodičů, jako jo. A zlomil jsem si ruku v lokti, jako docela blbě a ten loket od dneška jako bolí. Fakt, jo. A kdy jsi vylez naposled na strom? Naposledy jsem na strom lezl, to je tak asi 14 dní. Hezky. A to teda málem skončilo jako dost špatně, protože já jsem na ty stromy lezl jednak teda normálně na strom, protože jsem potřeboval vozovat větve, aby mi nešli do komína. No a pak jsem si půjčil od souseda štafle, vysoký, asi 5metrový, a se mnou tam byl syn a mě začali ujíždět nohy, já jsem křičel uteč a on místo běžel ode mě, tak běžel ke mně a těma štaflema málem trefil. To jsem tam měl docela stažený zadek. A to jsem teda letěl jak na mydlení blesky s těma štaflema, jako takhle skácel, štafle mi spadly na hlavu. A naštěstí jsem ho teda netrefil, ale kdybych ho trefil, tak to fakt bylo špatný. No. Ale tam jsem lezl na strom, no, kolik to bylo, 7-8 metrů výšky tam bylo, no. Fakt? No a ty jsi tam lez z čistě praktických důvodů, že si potřeboval uřezat větve. No a předtím, jako běžně, když jako v létě třeba chodím česat třešně, protože na dělám jako hodně vysokou třešeň, tak tam normálně lezu za těma třešněma, no. No ale lezeš na strom jen tak, aby si vylez na strom? Jenom, že si lezeš do koruny stromu? To už asi moc ne, no. Jak to? Ty máš les na střechu a na strom. Už mám trochu přece jenom ochablý břišní svaly. A když si leze na ten vysoký strom a člověk jako to břichová slabší, tak jako tam leze blbě, protože tam musí se přitáhnout a to už nemusí jako nejde, no. Co jsou takový typický klučičí věci, co jste dělali? To víš, tak jako my jsme furt něco hledali. Poklady. Furt jsme hledali nějaký poklady, jo. A že jo, tam byly různý fámy, jako že tam jsou zakopaný nějaký poklady v lese, tak jsme vždycky, až tam jsou nějaký tajný znamení, jo. Takže tam vždycky byla značka hranice panství Herberta Kinského, která byla úplně všude stejná, že jo? A my jsme si jako o tom mysleli, že to je značka toho pokladu. Tak jsme chodili po hranicích panství Herberta Kinského, což tam byl velký nácek, jako pak teda odsunuli po válce. A hledali jsme tam, vždycky jsme koukali pod nějaký vyvrácený strom, jestli tam jako nebude nějaký poklad, no, tak samozřejmě tam byl maximálně písek, jo, ale jako jsme hledali, no. Pořád. A počkej, tak jako vy jste hledali, a to se zakopávali, ne kluci dělali takový ty poklady, ty mi říkáš, že vy jsme jenom hledali. Vy jste nikdy nezakopali poklad, jo? Ne, jsme nezakopali, my jsme jenom hledali. To je jaký poselství dalším generacím. Vy jste normálně neudělali takovou nějakou, jako, až byste dali do nějaký... Ne. No fakt. Tak, to je výzva, to si myslím, že bys měl udělat ještě furt. Jako fakt, že třeba když tam jezdí děti na chalupu, tak jsme jako hráli na hledání pokladu. No. To bylo vždycky, že tam kousek pod vesnicí je takový jezírko, my mu říkáme Stříbený jezero. On se mu říká Nordenteich, Měsíční jezero. No jezero, on to je takový rybník, to největší hloubka, asi 1,5 metru. Jsou tam teda ty zajímavé masožravý rostliny. A vždycky jsme tam jezdili na lodi a hledali jsme poklad podle nějakých znamení, ale to už jsme byli dospělí a dělali jsme to pro děti. Aha. No počkej, a co je ještě takový to typický, házeli jste flašky se vzkazama? To ne, ale co jsme dělali často, že jsme zkoušeli gravitační zrychlení na Pustém zámku. Že na Pustém zámku je skála, která je vysoká asi 60 metrů. A je to úplně kolmo. A pod tím je silnice. A my jsme vždycky házeli dolů šuty a jsme zjišťovali, jak dlouho ten šut letí. Jo. No počkej. No popiš mi to tady. A nebo, co jsme dělali, že jsme tam házeli igelitový pytlíky naplněný vodou. A to by ještě šlo. To bylo trochu zábavnější než ty šuty. A tam chodili lidi? No občas tam nějaký občas tam spíš jel. Auto. Ale jako ty pytlíky z toho vodu jsme tam pak házeli teda docela jako vehementně, no. Pak jsme to tam házeli i z 3. patra naší školní budovy, za to jsem dostal, nevím, jestli třídní nebo ředitelskou důdku, jo. No, to jsem se tě taky chtěla zeptat. Byl jsi jako často takhle třeba na koberečku někde ve škole za nějaký... A zase tak... Zase nenechal chytit, viď? Zase tak moc ne, jako měl jsem nějaký třídní důdky, jednou jsem měl 2 schování. Za co? To bylo na konci Gimplu, já měl jako úplně extrémně bezradní vysvědčení, protože já jsem měl samý jedničky, 1, 2 a 2 schování. Z čeho jsi měl 2 z matiky? Ne? Z čeho jsem měl 2, já už ani nevím. Vždycky malíři mývají vždycky z matiky. Z matiky nebo z fyziky. No. Z chemie, možná z chemie. Z chemie. Ale tam to bylo spíš o to, že to bylo v období evoluce a my jsme tam měli ředitele strašného komunistu a my jsme si z něj udělali nějakou srandu a oni nás u toho chytli a byl to docela průšvih, jo. Já jsem měl dokonce původně snad 3 schování.
Na co jste udělali za srandu? Dělali jsme tam různý nápisy, on se nám Mikulka, my jsme třeba psali Mikulka bez kulka, Mikule do kula. Celý to s ním, on byl takový dost jako vztahovačný, tak jsme z toho měli jako průšvihy, takže jako vím, že z naší třídy jako půlka kluků, možná 2/3 měli dvojku nebo trojku schování na konci gimplu. Se vám mám stil známkou sníženou schování. No jako tam vůbec jako na tom Kam ty jsi chodil na Gimpl? Tady na Zatlanku v Praze paku. Jo, v Praze? My jsme se přestěhovali, jsem byl 7-8, jsme se vrátili do Prahy. Aha. A jako vůbec, jako já mám ze školství jako vynikající historky, jako příběhy, jo. Takže mám kamarády, učitele. Tak. No. My jsme tam měli jednu učitelku matematiky. A my jsme jí říkali soudružka, učitelka Alma, jo. Protože ona jako fakt vypadala jako Alma a ona byla hrozně tlustá, ještě jako hánatě tlustá, jo. A ona tu matiku vůbec neuměla, ale jako vůbec, jo. No a se mnou tam chodil do třídy jistý Jakub, což byl teda jako matematický génius, který později vystudoval kybernetiku za 2 roky, jo. No a teďka my jsme s Těšínským máli pod lavicí šachy. A soudružka učitelka Alma řekla: Těšínský, dávej pozor. A on říká: Souškočelko, máte na 3. řádku chybu, a hrál dál, jo. No a teďka tam chyba tam byla, že jo, takže strašný halo. A soudružka učitelka Alma chtěla Těšínskýho nechat propadnout z matematiky. Jenže si objevil trošku problém, protože tenhle ten kluk v 5. třídě vyhrál matematickou olympiádu v Československu, ale pro 9áky. Protože on byl jako fakt naprostý génius matematický, jo. A naprostý, on třeba byl schopný spočítat jako 3. odmocninu z 842, prostě takhle, jo. Přesností na 2 desetiny čáky, jako, no. No, ale takže potom teda za to, že vyhrál tu olympiádu, dostal místo 5 štěrku, no. Cože? Jasně. To byl komunistický školství, to je strašný. Tyjo, takovejhle, no nic, no. To je šílený. To je bizár. No, nebo naše uštěnářka, že jo, to byl taky případ, jo. Ta zase nám jako tvrdila, nás zkoušela z toho, co všechno vynalezli ruští a sovětští vědci, jo. Takže letadlo nevymysleli bratři Wrightové, ale jakýsi, já nevím, Mojsejev, prostě, který spadnul s nějakou krabicí ze skály, že jo. Žárovku nevymyslel Edison, ale Jabločkin, protože ten se asi praštil do hlavy a svítilo se mu. A takhle to bylo jako všechno vymysleli. Telefon nevymyslel Bell, ale taky nějaký, prostě už nevím, jak se jmenoval. A teďka ona nás tady z toho zkoušela a to bylo teda jako úplný jako psycho. Protože kdo jako neřekl, jako, ještě jako správnou ruštinou, což mi jako nikdo nedával, tak jsme museli ještě právě jako říkat ty sovětský a ruský vynálezce, jo. Jo, fakt, jo? Jasně, to bylo, jako to tak bylo, no. To je takovej jako trošku totalitní Zimmermann, jako. No to byl hodně velký Zimmermann, no. Největší sranda je, že o téhle ženský se jako vyprávělo. Já tam nevím, jestli to je pravda, nebo je to vymysl, ale každopádně, pokud to pravda, je to bezvadně vymyšlený. Že ona údajně pracovala jako průvodkyně v muzeu Vladimíra Iljiče Lenina. A tam byl takovej věšák a ona vždycky si stoupla před ten věšák a když tam přišli sovětští turisti, kteří samozřejmě tu prohlídku toho muzea hrozně nenáviděli, si chtěli něco koupit v Tuzexu, tak jim tam vykládala, že na tý na je to věšák vysela šlápočka Lenina a plakala u toho. Takže údajně ji na základě stížnosti sovětských turistů vyhodili z toho muzea a šla učit k nám na Gimpl. Nicméně tady, když pak byla evoluce, tak oni se všichni okamžitě zbavili, protože ona byla jako evidentně jako duševně nemocná. Ale faktem jako normálně terorizoval lidi asi 15 let. Vynikající byl teda náš soudruh učitel na brannou výchovu, což byl plukovník Československé lidové armády, který ho oni vyhodili pro alkoholismus, já nevím, u čeho se, u tankistů byl, nebo u spojářů, nevím, to je jedno. Ne, u letců. On byl nějaký mechanik letecký, byl v jednom kuse nalitej, tak ho vyhodil od těch letců. A on strašně miloval sovětskou stíhačku MiG-21, jo. A vždycky, když nás zkoušel, já se tam otočím, se na tebe nepeskal. On ještě jako hrozně peskal, měl takovýhle jako dělal, tohle, no. Vždycky říkal mi: Valečko, řekni mi paměte, sovětského stíhače, to MiG-21. A teďka si tam představ, tam byli chudáci ty holky, kteří vůbec nevěděli, co se učit a museli se naučit z paměti jako rozpětí, dílku, já nevím, kolik to má raket, kolik tam je pilotů, no prostě takovýhle bejkárny. A z toho jsme byli zkoušený, jo.
To je neuvěřitelný. Teď to zažila taky, ne? No, jako jo, no. A jako taky mám bizarní historky. Jo. Zajímavé je, že tady k tomu mě částečně inspirovala Pražská Gay Pride, protože já jsem z toho viděl nějaký fotky a tam některé ty chlapy na sobě měli úplně neuvěřitelný jako krátce na hlavě. Takže právě 1 nebo 2 jsem právě použil tady z toho, ale jinak je to klasický pálení čarodějnic. To je zajímavý, že jeden čas se tam v jedné vesnici žila tradice, že tam čarodějnice měla cosi jako netopíří křídla. Jo, že vlastně měla takhle jako pospojovaný pod rukama. Když se to hrozně líbilo, tak jsem to tady v tomhletom obraze použil. No je to bomba teda.